Tak teď probereme malou kontrolu formu, protože Martin zítra už podniká, tak fakt si musíme podívat na ty detaily a co jak, ať si můžeme naplánovat to cukrování, odvodňování a tak dále. Martin je strašně zalité, jak vidíte, takže fakt musíme odvodňovat. Tak nevíme, co budou hodnotit, ale nachystáme si dobře. Takže držte palce, nahodí za trénink, jít za kontrolu a uvidíme se na cestě do Spojených států. Takhle to budeme natáčet a budeme to dát na video. A ty budeš bojovat. No a budu bojovat, že? Nezapomeňte s úsměvem. Tak jo, uvidíme se příště a čuuu!